Už můžu? Průser. To nechceš. Propásnout slušnou rokovou akci. To nechceš. Bejt za troubu. To nechceš. Víkendy zabitý v práci. To nechceš. To chce jenom Kamil Drán. Jako já. Ukradnout před samoškou cizí dítě z kočárku? No to nechceš. Zapnout si dopravku na rokrádu, až když stojíš v koloně, to nechceš. Mít špatný příjem? To nechceš. Nemít na co zbalit ženskou? To nechceš. Trapný vtipy? To nechceš. Nepokecat si s Jirkou Němým? To nechceš. Viď? Já jsem čekala na klapku. Rock Radio. Rock je slušná muzika.